Jedeme rekreační vtip na čtvrtém programovém dní rekreace Roha dolené v Tatrách jako tenkrát. Prosím. Volá prostitutka na rozjařeného pána opouštějícího vykřičený dům. A máte vůbec potvrzení, že nemáte AIDS? Mám. Tak ho můžete roztrhat. Hezky. Dobré ráno. To se takhle tatínek s Pepičkem koukali. Tatínek s Pepičkem se koukali na televizi a tam se pochtívali opice. Pepíček, ty táto, co to ty opice dělají? No táta modrlám přemýšlí a povídá, víš co, to ten sameček tu samičku pumpuje. A Pepíček se zamyslí a povídá, aha, tak to tady byl včera soused, pumpoval maminku a ještě přelíz ventílek, jestli neuchází. Ano, jsou praktiky mezi nebem a zemí, výborně.